Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak do vašeho počítače zdarma stáhnout a nainstalovat hru Counter-Strike Global Offensive. Proto, aby jsme Counter-Strike do našeho počítače zdarma mohli stáhnout, budeme prvně muset mít vytvořený účet v herní knihovně Steam. Takže pokud nevíš, jak toto udělat, koukni se do popisku videa, dám ti tam odkaz na video, kde si společně toto ukážeme. Pokud jsi úspěšně přihlášený na svůj účet v herní knihovně Steam, v horním menu klikni na první položku s názvem Obchod, jsme přesměrováni na hlavní stránku obchodu a zde do vyhledávacího políčka napíšeme Counter-Strike Global Offensive. Je nám vyhledaná hra Counter-Strike Global Offensive, která je dostupná zdarma, takže nyní klikneme na tuto hru, následně jsme přesměrováni do detailů hry ve službě Steam, nyní sjedeme níž k možnosti hrát Counter-Strike Global Offensive. Nyní máme na výběr dvě možnosti. První možnost je hrát Counter-Strike Global Offensive zdarma. Také můžete vidět, že je zde možnost zakoupit si CSGO Prime Status Upgrade. Toto by se taky dalo nazvat jako ochranou proti cheaterům, protože když si zakoupíte tento balíček, budete hrát s lidma, které hru mají taktéž zakoupenou. Pokud teda chceme Counter-Strike Global Offensive hrát zdarma, klikneme na zelené tlačítko Hrát hru. V tuto chvilku začíná samotná instalace hry Counter-Strike Global Offensive do našeho počítače. Nyní se ještě můžeme zvolit, jestli chceme vytvořit zástupce na ploše anebo v nabídce Start. Mně bude stačit, když se mi vytvoří zástupce na ploše pro rychlejší spuštění. Také sejte pozor, proto abyste si hru mohli stáhnout a nainstalovat, musíte mít na vašem disku v počítači dostatek volného místa. Samotná hra vyžaduje necelých 28 GB místa. Následně ještě můžete vybrat lokaci, kam danou hru chcete nainstalovat, v případě, že si hry třeba instalujete na jiný disk. Pokud toto vše máme, pokračujeme tlačítkem Další. Nyní jsme upozorněni na to, že v naší herní knihovně Steam započalo stahování hry Counter-Strike Global Offensive, takže zde můžeme kliknout na tlačítko Dokončit. V tuto chvilku, když opět přejdeme do naší herní knihovny Steam a v dolní sekci klikneme na možnost stahování, jsme přesměrováni do procesu instalace a stahování hry Counter-Strike Global Offensive. Takže nyní už stačí jenom počkat, dokud se nám hra nestáhne a nenainstaluje. A poté, co je vše dokončené, můžeme hru spustit a bez problému hrát. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.